Vážení spoluobčané, nacházíme se v mimořádné situaci a proto jsem se rozhodl touto formou vám poskytnout sdělení. Pravidelně jsem vás informoval o stavu nákazy v našem území a nyní můžeme potvrdit první případy. Ujišťuji vás ovšem, že je vše tak zabezpečeno, aby o těchto případů nedošlo k dalšímu šíření. Prosím vás proto a žádám zároveň, udržme si klid a úžasnou atmosféru, která v našem území panuje. Zároveň vás chci požádat, aby jsme si udrželi disciplínu, poctivě nosili roušky a dodržovali veškerá hygienická opatření, která jsou nařízena. Na tomto místě bych rád vyzvihnul vás všechny, kteří jste se jakoukoliv formou podělili na pomoci ostatním. A můžu říct, že jich bylo tolik ochotných lidí, že si vůbec neodvažuje tady vyjmenovat, protože bych mohl na někoho opomenout. Vážení přátelé, jsem hrdý na vás, na všechny, jaká solidarita a zodpovědnost na tomto území panuje. A panuje na území města Luhačovice, ale nejenom zde, ale ve všech obcích našeho území URP. Nastávající dny, které přichází, budou ty pravé, které nás prověří. Pojďme se opřít o naše blízké, stejně jako my buďme oporou našim blízkým. Tyto dny pojďme trávit se svojí rodinou, a nepřestávejme vzájemné podpoře, která nás symbolizuje. Protože právě s touto podporou můžeme překonat složitosti těchto dnů. Vážení spoluobčané, jsem na vás moc hrdý. Děkuji za to, jací jste.